Dobrý večer, dámy a pánové. Rádi bychom vám představili naši scénku Živé obrazy. Tento obraz namaloval významný španělský sochař a malíř Pablo Diego José Santiago Francisco de Paula Juan Nepomuceno Crispiano de los Remedios Cipriano de la Santísima Trinidad Ruiz Blasco y Picasso. Unsuspecting stranger had better know the truth of wrong from right, 'cause the eyes of the ranger are upon you. Any wrong you do, he's gonna see. When you're in Texas, look behind you, 'cause that's where the ranger's gonna be. Leonardo da Vinci se narodil 15. dubna 1452 v Itálii. Tajům malířství a sochařství se začal učit v 15 letech od italského umělce Verrocchia. V roce 1495 započal práci na slavném obrazu Poslední večeře Páně. Edgar Degas byl slavným francouzským malířem. Od 70. let 19. století kreslil a maloval na jevišti, v šatnách i ve chvílích odpočinku. Více než polovina jeho obrazů zachycuje baletky, které vystupovaly mezi jednotlivými dějstvími v pařížské opeře.